Tak čau, tady Torik je Michal, vítám vás u 30. dílu mojí nekonečné série a jak vidíte, tak jsem přesně tam, kde jsem minule skončil, tady v nalazerém Strongholdu a já vlastně tady ty dva díly nahrávám téměř po sobě, akorát jsem se tady skočil domů pro torčky, ale jinak to je, jak vlastně, takže máme 25. září, 3 hodiny, ne, 4 hodiny odpoledne, takže tady jdu prozkoumat a dneska ty teďka budeme prozkoumávat tady Stronghold, já tady prostě. Určitě vás tady čeká spousta nástrah zase, spousta nebezpečí, již na Peaceful jich asi moc nebude, ale přece jenom já už jsem tady nalezl na prvního a volám a to je jak vylíz po schodech. Jo, tady jsem se prokopal, jsem zase tady do prčic. Já si půjdu sem dolů a chceme jít sem? Tady to je hodně. Tak budeme tady prosvětlovat a... Ale fontána. Je to co jsme... O, zkusíme prosvítit tady tu chodbu. A uvidíme, co tady bude. Tady si zavírají neposlušný creepy a zombíky. Tady jsou takovýhle mříže. Samozřejmě primární pro mě je najít tu místnost s portálem. Jočka, tady bylo tlačítko, tady to ještě kam vede. A jsou tady na začátku, ne? Ne. A je tady tlačítko? To není tlačítko? No nic taky rozvíjem, jako. No, pro mě není žádný problém s tím krumpáčem. Epickým. Ale emeraldy. Že v si určitě jdeme, ale tady to už není Stronghold, to už je normální jeskyně. Kolik jich bylo? Jeden. Tam hodíme to, čatí na světlo pořádně. Jo, jdeme prozkoumávat pořádně. Ok, či další chodba je prozkoumaná. V podstatě i bezpečná by se mohl říct. Tady jsi někde podle mě byl. Jo, tady nic není. Jo, zajímavé, kde jsou takový ty česky. Já myslím, že tady mají být ty česky nějaký, ne? Mají tady být ty nějakou čestky. Říkaj, tady jsem byl vzadu. Jo, tady vlastně nic nebylo. A, oh, tady je první čestka, výborně. Co pak tady máme? Jmenem železo, zbytek mě nezajímá. A tady jsme zase u té fontány, tak to je dobrý, tak ta fontána bude takový orientační bod. A další čestka. A já si zavřu dveře. Berem za to a nic. Jako železný krumpáč dobrý, ale když mám diamanty, tak jako... Je docela... A první stak torčí pryč. No, další emeraldy, já bych potřeboval spíš uhlí, když tak na ty točky. No, uhlí by mě bylo na nic, nemám dřevo. Z toho myslím, normální bloky vykraftit nejdou, ne? Ne. Tak jo. Jo, tady nic není. A já se zpátky vrátím k té fontáně a... Tam začal, myslím, byly ještě nějaký chodby, takže... Chci ještě spomenout, kdy se k té fontáně šlo. Je můj orientační smysl a... Výborně, ona je tady.
Co je tady dozadu? Tady jsem byl? Nebo nebyl? Nevím. Konec jsem úplně zmatený, byl jsem tady nebo jsem tady ještě nebyl? Jo, tady je vlastně začátek a... Máme nahoru, je to ještě nějaký tmavý. Vlastně tady další chodba. Tak neříkejte, kde je to místnostní portál, to mě jde nejvíc o mě. Jako dobrý, v průzkum stronkou jdu, pohoda jako, ale... Ha? Jsme tady. Jsou ty svině. Já to tady pořádně osvítím. Když ho to v první podstatě nějak osvítit, nejde, že oni se spawnujou prý vždycky. Čili nějaký... Cobblestone si tady vezmu. Zaděláme tady tu lávu, ať nahoru nespadnu. Jej! Kam letíš? Když jsem ve Strongholdu, tak směl letět sem, sakra. Zbytečně jedna ztráta. No, že by bylo už tamhle? A je to tam! Hele, nebylo to vždycky černý? No, protože to vždycky bylo černý, ale kam hlavně nespadnou dovnitř. Že se mu nic nemohl. Jaj! Jo. Ale tak jako dobrý, máme to, máme místnost sporta, takže já si tady udělám screen. A to jsou asi nějaký bugy, čili počkat, já si udělám screen, ale nechci tam ty bugy. F3, F2, a i by někdo hrál můj save, tak zároveň tady máte i souřadice k portálu do endu, takže můžete si to... Já se nejde, že na to zabíjení draky, já jsem úplně lama. A diamanty, výborně. Železo berem. To tady je velký. Ale. Jaký blok jsem tam měl na hlavou. Jak by jsem to dávno skočil, jak by jsem to v pohodě skočil, bo je pohodovejško. Ježišmarja. Lak. To mi se ani nevidělo ty 300 torčí. Okej, okay, to nic není. A někde slyším tý spodu, jestli to je ta fontána. No, výborně. Prost taky torčí pryč. Kolina, by se měl začít možná šetřit už. Se potřeba dřevo. Tady jsou akorát dřevěný dveře. Ty jsou na prd. Předělání torčí. Co je tady? Jo, to už je jeskyně, ale máme tady aspoň tou výsavní. Já nechci do jeskyně, já chci nejdřív ten strongo, pak tady můžu jít do jeskyně. Samozřejmě tady potom ještě i ten opuštěný jdu. Tady jeden taky určitě půjdeme objevovat, ale kam hlavně teďka potřebuji projít stronghold, tak to mohl, jak ten stronghold měl projít teď celý. Je, knihovna. A čestka. Železo. Jako vezmu železo, ale jakože ho nějak extrémně potřeba, to se říct nedá. A tady ty knihovny si potom za kamerou určitě vezmu, ty si vezmu. Myslím, že mám jistě utač v enchantě, takže... Ok. Jak mě zajímalo, kde je tam portál ještě. Je tam, myslím, ještě jedna chodba od té fontány. Takže jdete a jedno je místě, tady to rozhodně není a co je tady? Jaký nic. A to je někde nade mnou. Já spíš musím nahoru. Tudy? Ale taky nic není. Jo, vlastně to já jsem šel tady někde z hora, myslím. Sam tady nepotřebuju, ten je tady úplně zbytečný.
Jo, a tady jsou ještě dvě proskoumané chodby, od kterých jsem chtěl. Jasně, tady to nikam nevede. A tu jsem byl, jo. Čiže sem dopředu teďka půjdeme. Nic není. Taky ne. Tady abych věděl, a tady je portál, OK. Ještě pořádně prosvítím, ať tady je pořádně světlo. A potom se tady nic nespawnuje. Tady jsem byl a tady je portál, OK. Takže... Já máme to za 11 minut proskoumaný, či já tam fakt možná půjdu ještě do nějaký ty jeskyně. Jako 11 minutový díl, nebo jsem to potom mohl stříhat dohromady. A ne, když už jsem řekl, že tady to je 30. díl, tak nebudu stříhat dohromady s tím předchozím. Říkám, to v podstatě nahrávám hnedka po sobě, mezi tím uplynulo někde 20 minut, co jsem si jenom došel domů pro torčky. Čekaj, kde byly ty jeskyně nějaký? Jo, a tady je třeba jeskýnka pěkná. A tady máme hnedka uhlí nahoře. Čili to se bere. To půjde do Česky, to uhlí. Že ve výpalovně ho teďka mám poměrně dost, ale tady to musí jít do Česky, protože tam toho moc není. OK. Jdeme na světlo a jdeme dál. Tato dřeho jsem si mohl vzít, co? Stropě nic, a mě štou ty bugy zase. Vlastně to buguje. Ale dobře, žijem snad. Snad, když tady bude nic velkýho. A jakrát našel ten opuštěný důl. Co je tady nahoře? Jo, to je tady to. Tady mě bugoval železo a proto jsem ho viděl. Mě tady blik, snad mě tady na mě přímo blikal. Ká, skočíme si tam. Jo, teď to je velká místnost, velká. A další emeraldy. Jako fajn emeraldy, ale jako moc si nevyužiju. Vyjdou zase ty torčky, jo. Mám pak bugy, jako ty bugy jsou nepřístojní. To snižuje i FPS, kam mám 20 FPS, ale... Zapadá sluníčko. Ale opuštěný důl tady nikde není, to je spíš na druhé straně, si myslím. Přesně čeká, jestli tu torč sničí. No, a torčky jsou pryč, já nemám dřevo. A ještě mám bugy, protože tady jsem skoupal dávno uhlí, ale furt tady to je. A nic, já jsem skoupal, vím o tom a no asi nahoru. Že jako... Stronghold mám v podstatě proskoumaný a tady ty skiny to můžu dopojit za kamerou, no do prčic. Je aspoň něco na dnu, nějaká láva, že jsem se prokopal. Ne, nic tam není a voda, akorát voda. Tak lidi, já se prokopu nahoru, ale tady to je fakt nepřístojný. Ne, prostě. Se prokopu nahoru. Já to nebudu ani komentovat. Tam jsem se kopal dolů. Jsem možná teoreticky ještě našel, ale dát se mi to nechce. Já mi se líbí telefon. A tu chvilku to ještě vydrží ty stopky. A výborně, už je to v pohodě. Omlouvám se, že nic nevidíte, ale bohužel nemám torčky, že se nepomůžete. A taky opravdu toho moc nevidím.
No, už aspoň je dobrý, že nevidím skrz jeskyně. No, ne skrz jeskyně, skrz zdi do jeskyní. A už slyším ovce, to už je někde kousek. Už jsem někde na hlíně. Ha, a jsem tady. Pro jistotu, a už jsem myslel, že se zase netrefím, jako před chvilkou. Tak jo, já to asi pro dnešek ukončím. Stronghold máme prozkoumaný a... Čekat. Jo. Máme prozkoumaný Stronghold a zase teda někdy já už doběhnu za kamerou domů a zase někdy se s váma uvidím. Tak jo, tak zase někdy. Ahoj.